Ahoj lidi, tady je Erol a vítám vás u další partičky Hearthstoneu, kde nás čeká další hromádka daily questů. Teďka jsem nějak nestíhal v posledních dnech, takže dneska musíme minimálně dojet tady ten, ať se nám uvolní místo na další, zítřejší. A máme tady nějakého prísta, tak si zkusíme zahrát prísta. A já myslím, že teďka je úplně jedno, jestli jdete na ranked nebo na casual. Protože jsem zjistil, že v tom casualu stejně všichni hrajou takový tryhard decky jako Secret Paladina, Facehuntera, kdo ví co ještě. Takže zkusíme Monkey Priesta. Nevím, jak se mi za něj bude dařit, protože vidíte, jako za Priesta mám vyhraných 19 her zatím, což je myslím úplně nejmíň, jo, nejmíň ze všech. 19, jo. Dokonce i za Rouga mám 22. Takže uvidíme, jak se mi bude dařit. Nevím, nejspíš stihneme jenom jednu hru, protože tady tyhle hry za Priesta bývají dost takový zdlouhavý. A no, taky to záleží na tom, co budeme mít proti sobě, že jo. Protože můžeme mít nějakého toho. Mage, tak jestli to bude Freeze Mage, tak to bude opravdu dlouhá hra. A hned máme Elise, tak tu si necháme samozřejmě, protože to je podstata celého našeho deku. Takže druhá možnost je, že by to byl McMage, protože ty teďka taky se nějak začaly z záhadného důvodu hrát zase. A asi to bude dobrý proti nevím čemu, možná Secret Paladinovi. OK. Mad Scientist. OK. S tím asi nic neuděláme. A přemýšlím, jestli to bude Mirror Entity. Tak bych teda moc Deathlorda hrát nechtěl. OK. Ale to, že hraje Sorcerer's Apprentice, mi tak lehce napovídá. Ne, sakryš. Aha. Tak to mě dostal, to jsem čekal, že to bude ten, že to bude duplicate. Že si chce naduplikovat ty apprentisky. Aby měl super levný spely, no tak. OK. Tak, to bude chvilku trvat, než se přes něj dostaneš. Tak si říkám, že to by bylo možná lepší. Kdyby zduplikoval Elise, protože hlavně by z toho neměl ten Battlecry, takže by to nebyla až taková hruza. OK, nám se teďka bude hodit Holy Nova. A ují. Tak to vypadá dobře. To se mi líbí. Pod to se můžu podepsat. Sledge Belcher vůbec není špatný. Uvidíme, co z toho dostane on. Doktor Boom. Tak ty, to zamrzí. Jednak protože nedostane Boomboty, no. A druhák proto, že to asi pozabíme. Co se děje? Jo, dobrý, pozabíme. Otázka, co to je, jestli je to další duplicate. Nebo kdo ví co. Každopádně teďka máme v deku dva doktory Boomy, takže kdyby dostal Booma, tak to není ještě tak hrozný, protože máme Dead. What to do? Kdyby skopíroval Belchera, to bych nebyl moc značený. Já přemýšlím, co by mi nevadilo, kdyby skopíroval. Myslím, že by tam měl být ještě jeden zombíčau. Northshire Cleric by nemusel být špatný, to můžeme snadno rychle zabít. Pak tam nějaký ty Museum Kurátory. Ty by si taky klidně mohl skopírovat.
Ale on zřejmě nechce kopírovat nic. Protože si zase zašel na kafe. Jo, tak. Tak jo, tak je pryč. Jako co já mám tady s tímhle dělat. No, dobrý. Už jsem si říkal, tyjo, jako co s tím mám jako dělat, podle nich. A naštěstí se to vyřešilo samo, tak to je dobrá zpráva pro nás. Tohle je ještě lepší zpráva pro nás, že nám tak krásně nabývají ty. Daily questy, přibudou nám zlatáčky, že jo, tam máme 40, 40, 50, to je 90, 130, že? Takže to bude 700, 3700, kolik tam bylo, to už nevím, to je jedno, 90, asi, že? Nebo tak. To vůbec není špatné, to asi nechám všechno. Nejlepší by bylo, kdyby mi ještě přišel zombičau. Po případě Northshire Cleric. A máme ideální začátek. Dumb. Tak to nám moc nepomůže. Tak aspoň pozdravíme, když už nic jinýho. Manovir. Takže to bude zase nějaký tempomage, co? To možná zahrou i to Pyromancera. I když ho nejspíš čeká ten Frostbolt. Ale jestli ho nemá, tak aspoň ho můžeme zabít. Jo, Frostbolt. Proč by ho neměl, že jo, taky. Tak jo. Tak, zase má odpověď? Ne, dobrý. Jsem se lekl. Takže, Vejlen, Vejlen. Já myslím, že se ho zbavíme. Červíka. No, červíka, to není worm, ale virm, že jo? Ale, vypadá docela dost červovitě. Takže mu můžem říkat červík. Nikdo z vás mi v tom nezabrání. Příští kolo Elise, nejspíš. To víš, jo. A co teď? A teď nic? To je teda. Taká otázka je, jestli chceme dobře využít manu. Nebo zahrát Elise. A já bych teda raději dobře využil manu. Vyhilujem asi Blademastera. Pro případ toho Flame Cannonu. Jo. I když ho zasáhne, tak ho stejně bude muset dorazit. Což... Fireball, OK. Máme Entomb, kdyby náhodou něco. Manavirm, OK. Takže teď přijde Flame Cannon. Jo, ale už nemá to. No, má coinu. OK. OK. Tak to vychytal chlapec. Bychom mohli Muzeum Kurátora a chytit dalšího toho. Silván. Nebo Sníc. Ne, vezmu Silvánu. A Elise, tak. Tak, a už bychom někdy mohli taky dostat svůj zlatou upičku. Jako, musím říct, že co jsem tak jako testoval, tenhle deck, tak jsem s ním hrál docela dost a případy, kdy se mi podařilo získat to. Opičku Golden Monkey by se dali ten spočítat na prstech jedné ruky. Takže není to až tak často, jak bych chtěl.
Protože přece jenom jsou teďka v oblibě takový spíš agrodeky. Všichni chtějí rychlou hru. A to mi moc nesvědčí. No, tak co, hraješ? Firewall, ne, polymorph. Okej. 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 Teďka otázka je, co to má. Duplicate, OK. To není tak hrozný. No, ono jako je to docela hrozný, protože já mám dost spellů, takže pokud mě takhle bude blokovat každý kolo, tak to nebude úplně ideální. Nicméně, máme tu Sylvánu v záloze. Kdyby náhodou. Lutep pro změnu. A To se mi moc nelíbí. A když já zahraju Sylvánu a on dostane Sylvánu, tak ta moje spustí Battlecry jako první, kdyby to nahnal do toho. A když do mě nažene Louteba, tak mu ukradnu Sylvánu. Takže to je dobrý, ne? Nisberry, OK. Tak to jsem tedy nečekal, popravdě. Takže teď je to jasný, teď mi může úplně bez problému zabít, ne, on to neudělá, OK. A nezahraje nic. OK. Takže asi čouznem. Zabijem a vyhilujem. A Pyro. Toho hrát nebudem. Se mi teď moc nehodí. I když v příštím kole bych mohl, jakože. OK, tak to není ideální. Takže budeme muset zahrát Pyra. Pokud nám nepřijde něco jiného, třeba Loutep, OK. Ale Pyra zahrajeme tak jako tak. Co nám bude hodit? On může zahrát svého Louteba. No. Což bych ho asi zabil, že jo? Protože když ho budu ignorovat, tak by to mohlo dopadnout špatně, protože příští kolo už by mohlo něco hezkého zaspelovat. Takže to by bude muset zabít, kamaráde. A tebe shieldnem. Sice mě to stálo hodně, ale karta navíc se hodí a stejně bych neměl co jiného hrát. Takže to není zas taková ztráta. Kel'Thuzad, OK. Takže teď Jaká je pravděpodobnost, že to bude counterspell?
Tak jo, není to Counterspell. Dobrý. To je dobrý vědět. Protože kdyby mi to counterovalo ten Entomb, tak bych byl asi... Wow. Tyjo, co jsme tady v aréně? Tak jo. Co tady máme? Museum Curator, OK. To bude super na ten. Další Sylvana. Proč ne? Wow. Co tam má, ty? Teď je to Counterspell, OK. Dobrý vědět. Když ta karta navíc by se mi teďka docela hodila. No. Tohle bude dlouhá hra. Zombičou. To není zrovna výhra. Tak, co může udělat? Může mi sestřelit Uzu, může mi zabít Sylvánu s tím, že by teda přišel o Mad Scientista. Blizzard, OK. OK. Auchenai, OK. Duplicate, OK, už jsi. Hodně štěstí. Jestli zabije zombičaua, tak jako směle do toho. Jestli zabije Auchenai, tak umře. Jestli zabije Sylvánu, což bych být jim asi udělal. OK, tak jo. Asi má jiný plán. Eat face, OK. Tak jo, co uděláme my? Circle. To umřou všichni. My jako úplně nechceme, aby umřeli všichni, že jo? I když... Můžeme to vyřešit nějak jinak. Můžeme zabít Sylvánu. Sebrat jednoho toho. A druhýho zabít, že jo? To je lepší, než odpravit všechny. Teda aspoň myslím. Teda aspoň do chvíle, než přijde ten Pyroblast, jo. Takže teďka bych se zase potřeboval zbavit tady té potvory. Tak ty mě netrápíš. Teda musím říct, že je to velmi zajímavý deck. Už má jenom tři karty. To je dobrý. OK. By se nám mohla hodit. Jo, až on vytáhne nějaký ten. Jestli ta, i když ne, já jsem mu vlastně zabil toho scientista. A on žádnej secret už neměl, že jo, takže nemůže mít ten
Nevadí. Tak jo. Tak. Muž dochází karty, to je dobrý. A já jsem pořád nevytáhl tu svoji úžasnou zlatou opici. Nevytáhl jsem doktora Booma. Nevytáhl jsem... Co? Light bomb. Nevytáhl jsem ještě spoustu zajímavých věcí. No. A mu už dochází nápady. Takže já teďka hlavně musím šetřit karty, protože každá karta, která mi zůstane v ruce, je potenciální legendárka. No. Tak, to je dobrý, to můžeme zabít, pokud nemá nějaký Frostbolt nebo něco takového. Nebo Sludge Belcher. OK. Můžeme Circle a zabít všechno. No, všechno, skoro všechno. Tak, my teďka máme navrch, protože máme karty a máme heal, že jo, on ne. Ale on je mage, že jo, takže... Možná si tam někde pořád šušní Pyroblast. To bych osobně nedělal, jako já bych radši použil... Dobře, jak chceš. Jak chceš. Kraken, OK. Tak, teď by se mi hodil Light Bomb. Uho, top dick. Wow. To myslím byla úplně jediná karta, co mě mohla zachránit. No, ještě Deadlord, teda. Ten by to zdržel o jedno kolo, no. Tak, Torisana si užijí. Teďka bych potřeboval Booma. Nebo Mankinu. Deadlord, ten to taky zdrží. Super. Vypadá to nadějně. Otázka je, co je ta další karta. To ještě pořád může být ten Pyroman, že? No, Healbot. OK. OK, OK, OK. Co teď, kamaráde? Kde je moje zlatá opice, ty? Tak. Ale pozitivní je, že už nemá žádné karty. Takže... To je dilema. Ne. Ne. Musíme počkat, až opice přijde sama. Pojď. V deku nic nemáš, tam nic nevypadne. Pojď, manky. Nebo doktor Boom. Holinova. OK. Vyčkáváme. A... Kde 4 karty? Tyjo, co já tam ještě mám? Zombie Chow. Ten se mi teďka moc nehodí, ale... Takže... Heal. A heal. Tak. 6. A v příštím kole je mrtvej, že jo, takže... Well played. I prostě poslední 3 karty a někde tam je zlatá opice. jo. Tak. Čekali jsme, bohužel jsme se nedočkali. Ale zabralo to tolik času, tyjo, že já už jsem úplně z toho vysílený. Takže pro dnešek to bude všechno, vy se mějte krásně a uvidíme se zase někdy příště. Oj!
Thank you.